Takže čau lidi, zdravím vás Sidrinka a víte do dalšího videa. Tohle bude Pet Tak 2 a tohle vlastně, že vám budu snažit se Arinku zase malinko ukázat, jako co umí a tak, jakože třeba sedni, lehni, ona se to dohromady plete, takže jí to zkusíme nějak odnaučit, vlastně jakože ona většinou, když řeknu sedni, jako ona udělá lehni, takže snad se nám to povede, aby udělala sedni. Užijte si video. Chceš ten chlebík? Chceš ho? Tak si pro něj běž! Pojď sem. Harry. Jsem jí řekla, ať je lehne. Už to je nemožný s ní. No a teď si schroustej chlebiček, to víš, jo. Ach jo, takže takhle to bude ležet celou dobu, bude chroustat jenom chlebíček. Já si jdu programu, aby se vám ukázala, jak bude cvičená, viď? Teď mi jenom sedí, ale to je všechno. Takže, ale Arince jsou 2 roky, viď? Dobře jsme jí byli 2, no, na konci března. Mně se fakt nechce nic, zase si jenom vádět, viď? Zase. Jo, ty chceš jako dovádět, že jsem poškrabat, viď? Nevím, že takhle hraješ, no jo, to víš, jo. Co pak? Teď jdem tu sedí, protože vidíš, že mám ňaminku. Granulku. Lehni. No vidíš, jak si hodná. Dobrý? No, teď pořád kouká na ty ňaminky. No, to by si chtěla, a teď. No tak, lehni pořádně, ne? Jak když jsi zohřívala? No skvělý. Hodná holka si. To je fakt lidoch tohle. Tak to vám ukážu sedí, protože tohle se než zbudím. Vstáváme, ne? Prdílko, no vstáváme. Co nějak koukáš? Nekoukej na mě, tak já nic nemám. Co mě tak koukáš? No jak ty už nekoukáš. Já jsem zkoukala. A nehryz ani do té ruky, já těch si jenom zvednout, prosím tě. To je fakt lenoška tohle. Tak už se jí povedlo dostat do nohy a teď stačí jenom. Arinko, sedni. Ne. Tak já jdu pryč. Děláš to špatně. Ne, já říkám, sedni. Teď tě mám jako se zvednout, nebo co? Takže to máme druhý pokus, Ari. A sedni. Ach jo, my to nikdy nezvládneme. Třetí pokus. Sedni. Já si to mě srandu, ona už tam byla. Já tě zabiju. Arinko. No tak zase musím. Čtvrtý pokus. Sedni. No hodná holka. Čtvrtý pokus vyšel. Skvělý, kámo. No teď tu sedíš jak dáma teda, no takhle. No sedíš jak dáma, to víš, že jo. OK, takže já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, aspoň teda like. Pokud ještě u mě nemáte, tak odběr. A pokud byste chtěli další video s Arinkou, tak můžete na ní napsat do komentářů otázky třeba. Různě třeba, jaký je to plemeno, je tady mimochodem Ridgeback. A rohoderský Ridgeback, pardon. To je pečivá, to má ráda jako slučový, což je z Afriky. Takže tak. Už je se vyřízená. Tak já se vám loučím a čau.